Při vyslovení slova nanotechnologie se mnohým možná vybaví sci-fi filmy. Ovšem, tato technika je již aplikována v mnoha oborech. Mezi ně se nyní velkou rychlostí zařazuje i motorismus. My jsme se zašli zeptat do prodejny autodílů, k čemu se tato moderní technologie používá. No... V automobilech vlastně se dneska může aplikovat ta nanotechnologie, která pomáhá řidičům při provozu a je to jak na čelní skla automobilů, kde konkrétně třeba ve třech krocích snadno řidiči mohou si vlastně aplikovat takzvané tekuté stěrače, kapky, vody při styku s tou vrstvou toho přípravku dokážou udělat z nich kuličky nebo kapky a ty vlivem té rychlosti jdou samovolně z toho skla pryč, že se nemusí používat stěrače. Je to sada, kterou člověk si zakoupí a dokáže si to doma v garáži bez problémů v těch třech krocích jako aplikovat. Není to nic složitýho. Je to na zhruba takových 20 000 km udává na životnost až dva roky. Nevadí tomu chemické látky, to znamená, v ostřikovačích, ty demeznoucí směsi a tak. První krok je vlastně abrazivní čistič, druhý krok je chemický čistič, který to sklo vyleští a v třetím kroku je samotné nanášení nanovrstvy, kdy vlastně ty částice, které jsou hodně malinký, dokáží to, že ta voda nepřilne na ten povrch toho skla, stane se z nich ty kapky a ty putují náporem toho vzduchu pryč ze skla. To samé lze samozřejmě použít i u karoserie, kdy vlastně se používají leštěnky s nanočásticema a potom zase ta voda putuje zase pryč z karoserie. Je to čistější, ani se tam vlastně nedrží potom nečistoty, klasický ze silnic. To znamená od skla přes karoserie až třeba například po disky, kdy se zase dělá sada těch Třech přípravků na aplikaci přímo na hliníkové disky. To znamená, že díky nanotechnologii si nyní můžete vytvořit na svém voze neviditelnou ochranu, která pomáhá před deštěm a nečistotami.